Bridget se narodila v roce 1981 v Zairu, je to dnešní Demokratická republika Kongo, kde byla jako velice malé mládě upytlačena pytláky a prodala na černém trhu do nějaké zbohatlické rodiny v Jeruzalémě, kteří si ji pořídili jako domácího mazlíčka a následně vychovávali jako svého potomka. Na Bridget to zanechalo doživotní následky, má jednoduše lidské návyky, které nejsou pro šimpanze přirozené. Ve společnosti šimpanzů se občas cítí nekomfortně a hlavně některé situace šimpanzím v životě nedokáže správně vyhodnotit a vyhledává podporu u člověka, což není příliš žádoucí. Ona, když kolem 6. 7. roku života v té rodině začala vyrůstat, dospívat a stala se právě silnější,